Pokud se zeptáte Potterheada, kterou zápornou postavu z Harryho Pottera nenávidí nejvíc, možná byste čekali, že řekne pozdější jméno Toma Riddla, které se kouzelnické společenství bálo co by jen vyslovit. Ale věřte mi, že daleko častěji dostanete odpověď Dolores Umbridgeová. A možná se ptáte proč. Teda ne proč ji nenávidí, to je doufám každému jasné. Ale jaký je důvod skutečnosti, že Dolores byla taková s prominutím p***? Dolores Jane Umbridgeová se narodila do smíšené rodiny. Zatímco její otec Orford Umbridge byl kouzelník, matka Ellen Cracknellová byla mudla. Otec byl pochopitelně nadšený, když se u Dolores projevily kouzelnické schopnosti, ovšem odnesl to její mladší bratr. Ten v sobě neměl ani zamák magického umění a z motáka v rodině otec nadšený opravdu nebyl, stejně tak jako samotná Dolores. Už teď pohrdala svou matkou, bratrem a později to přišlo i na otce. Navíc nabyla pocitu důležitosti, jako by byla vyvolená na rozdíl od svého bratra, který byl jen pouhý moták. Dokonce společně obviňovali Ellen, že je tomu na vině jen a jen ona, a nakonec to dopadlo tak, že se rodina rozdělila. Ellen se synem se vrátila do světa mudlů a Orford s dcerou zůstali sami mezi kouzelníky. Ani tak ale nebyla Dolores příliš spokojená. V Bradavicích chodila do Zmiozelu, ovšem nebyla příliš oblíbená u spolužáků a ani u Horácia Křiklana, který byl tehdy ředitelem koleje. Nepovažovali za nijak inteligentní, do jeho klubu se tím pádem nikdy nedostala a celkově se jí ve škole nedostalo žádného uznání a ocenění. Nikdy nedosáhla na pozici prefekta, primuse a nenašli byste ani žádnou plaketu za zásluhy s jejím jménem. Dá se říct, že si život v Bradavicích nijak neužívala a možná i to pak ovlivnilo její chování v pozici profesorky. Možná už odsud pochází její nenávist k dětem. Nicméně po odchodu ze školy se rozhodla, že dosáhne opravdu vysoké pozice. Hned ve svých 17 letech začala pracovat na odboru zneužívání kouzel a za několik let se stala i vedoucím. Mezitím její vliv rostl. Na jednu stranu dokázala lichotit svým podlézavým chováním, na stranu druhou zase dokázala šikanovat podřízené a přijímat odměny za jejich práci. Čím více ona kariérně rostla, rostl i její pohrdavý postoj k otci, který se rozhodně nemohl pyšnit stejnou ctí žádostí jako ona. Zašlo to tak daleko, že ho donutila, aby přestal na ministerstvu pracovat. Orford sám nebyl nijak snaživý ani vážený a Dolores se zdálo, že jeho přítomnost na ministerstvu jí kazí renomé. Pracoval totiž jen jako řadový zaměstnanec odboru kouzelné údržby a tak ho Dolores donutila, aby z práce odešel a ona mu za to vyplácela měsíční rentu. Díky tomu mohla začít tvrdit, z jak dobré rodiny pochází a že je čistokrevná. S matkou a bratrem se ona sama nesetkala už mnoho let a otce uklidila do ústraní, takže nebyly ani známky toho, že to tak není. Navíc nebylo dobré ani v případě, že jste Orforda znali, se o něm zmiňovat. Byla schopna to takovým posměváčkům pěkně vrátit, proto se z jejich mnohokrát opakovaných lží v podstatě stala pravda. Její vliv a důležitost na ministerstvu stoupaly strmě vzhůru, nicméně to samé nemůžeme říct o jejím osobním životě. Její podlézavý tón, nucené úsměvy a smích totiž možná fungovaly na zaměstnance ministerstva na profesní úrovni, ovšem jako muže je to rozhodně nepřitahovalo a tak Dolores zůstala svobodná, což pro ní bylo zřejmě také frustrující. V hlavě se jí tak čím dál více rozvíjely myšlenky směřující proti čarodějům z mudlovských rodin a především, jak ona říká, křížencům. Už jako první náměstkyně ministra kouzel prosadila zákon, který znemožňoval lidem postižených likantropií, tedy vlkodlačí přeměnou, najít si práci a žít běžně mezi ostatními kouzelníky a mudly. Došlo díky němu ještě k většímu odloučení komunity vlkodlaků od kouzelníků a ti tak začali daleko více inklinovat k ideologiím pána zla. Po událostech na konci turnaje tří kouzelnických škol se začala ministerstvem šířit paranoia. Tu vyvolal především sám ministr Cornelius Popletal. Ten byl až nepochopitelně utvrzený v tom, že se Voldemort v žádném případě nevrátil a tak dělal všechno proto, aby tento názor zastával každý. Právě tehdy Dolores vycítila další šanci na svůj kariérní postup. V létě vyslala pár mozkomorů do Kvikálkova, aby zaútočili na Harryho Pottera. Vystavila ho tím do složité situace. Buď by dostal společně s Dudleym polibek, nebo musel použít v přítomnosti mudlů zaklínadlo. Potřebovali se Harryho nějak zbavit, právě on byl hlavním šiřitelem pro ně poplašných zpráv. Jak víme, s pomocí Albuse Brombála se Harrymu podařilo před starostolcem obstát a tak ho vyhazov ze školy zase jen těsně minul. Ty
Tyto události předcházely tomu, co se stalo první školní den, kdy byla Dolores Umbridgeová jmenována profesorkou obrany proti černé magii. Nebudu tady popisovat celý rok, který tyranizovala studenty, to si jistě pamatujete dobře buď z knihy či filmu, ale jistě víte, že její plán na ovládnutí Bradavic pomocí ministerských vyhlášek příliš nevyšel. A na konci, kdy už bylo jasné, že pán zla je skutečně zpět, se do Bradavic opět vrátil Brumbál. Taky jistě dobře víte, že skončila mezi kentaury v zapovězeném lese, odkud ji nakonec po svém návratu dostal právě sám Albus. Možná by se zdálo, že ten již zmiňovaný školní rok bude pro Dolores nějaké poučení, nebo že to bude mít vliv na její profesní kariéru. Ne. Jediný, kdo jí dal ještě za vyučenou, byl Protiva. Ten při jejím odchodu z Bradavic nemohl tuto pravděpodobně poslední příležitost nevyužít. Další rok už si ale zvesela úřadovala na ministerstvu a vydržela na něm i po převratu, kdy se k moci dostali smrtijedi a Lord Voldemort. Právě toto období konečně dosáhla své vysněné funkce, kromě tedy samotné ministryně kouzel. K jejím stávajícím povinnostem jí přibyla malá příjemná prácička. Stala se vedoucí komise pro registraci čarodějů z mudlovských rodin, která ovšem probíhala jen o něco mírněji než praktiky nacistů za druhé světové války. V vlastně plné mozkomoru Dolores vyslýchala nespočet čarodějů a kouzelnic, kteří díky svému původu byli většinou posíláni do Azkabanu. Jejich zločinem prý bylo, že okrádali o hůlky a kouzelnou moc čistokrevné kouzelníky. Navíc sama napsala knihu Mudlovští šmejdi a nebezpečí, která představují pro míromilovnou čistokrevnou společnost. A jak víme, znesvětila i tělo mrtvého pošuka Moodyho, kdy jeho čarodějné oko vsadila do dveří své kanceláře, aby mohla pozorovat kolegy a podřízené. Od Mundunguse Fletchera pak dokonce jako úplatek získala Vitéal, medailonek Salazara z Miozela. Sama ale samozřejmě netušila, že jde o osminu Voldemortovy duše, a tak jej hrdě nosila a navíc podle něj mohla obhajovat svou čistokrevnost. Připatřil rodině Selvinu, se kterou je zpřízněna. Je jen těžko říct, jak moc přítomnost Vitálu na jejím krku ovlivnila její povahové vlastnosti. Je ale jasné, že to byla zlá a zvrácená ženská už předtím, než ho dostala. O medailonek samozřejmě díky hlavním hrdinům nakonec přišla. A jestli ve funkci pokračovala i po tomto incidentu, nevíme. Na každou svědi se ale vaří voda. A tak po pádu Lorda Voldemorta dostala i Dolores Umbridgeová to, co si zasloužila. Za zmiňované procesy z Mudly byla později odsouzena a momentálně si odpikává svůj trest za zmy Azkabanu. Nemyslel jsem si, že to někdy řeknu, ale možná právě kvůli ní mohl Kingsley Pastorek udělat výjimku a ponechat v pevnosti pár mozkomorů speciálně pro ní. Třeba ty dva, které tehdy poslala za Harrym. Dolores se celý svůj život snažila získat moc. Snažila se dosáhnout co nejvyšší pozice, na kterou měla, a byla kvůli tomu ochotná udělat téměř cokoliv. Je docela zajímavé, jak se její osobní profil podobá Lordu Voldemortovi. Tedy jen do jisté míry samozřejmě, až tak zvrácená rozhodně nebyla. I když kdo ví, kdyby měla příležitosti. Chci vás ještě upozornit na to, že to, co jsem v tomto videu řekl, není úplně kompletní příběh této dámy a pokud si ji chcete přečíst, máte originální odkaz, ze kterého jsem čerpal já dole v popisku. Zároveň je možné, že jsem třeba něco neúplně správně pochopil a mohl udělat nějakou chybu, takže budu rád, pokud byste mě v případě tohoto videa opravovali dole v komentářích. Já doufám, že jste si dnešní potrvu hodinku užili a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste tady dali alespoň 5000 lajků. Podobné téma, které bych rád zpracoval, by byl život a dá se říct dílo Zlatoslava Lockharta, protože tahle postava je velmi zajímavá a video s ním by se pravděpodobně jmenovalo, jak se Lockhart vůbec mohl stát profesorem, nebo jak je vůbec možné, že ho Brumbál přijmul. Tohle chci zpracovat na příště, no možná ne úplně hned na příští díl Potrovy hodinky, ale prostě do budoucna a pokud byste takové video chtěli, budu velmi rád, když bychom tu 5000 hranici překonali. Zároveň samozřejmě nezapomeňte na odběr u tohoto kanálu a zapněte si upozornění, aby vám neuteklo příští video Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.